Moje pojistka, abych se nepobil, a když se pobil, tak mám co? Já mám rád negra. Takže začínáme. Martine. Nazdravím. Konk. Takže už jdou. Už začali, jo. Repete. Ještě to nejde. Tam tady 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Jasně, já celý. Cíli se to nebude lámat, ty. Tak ale počkej, jo, 10. panák. Desátý, nazdravý konek. Blaky. Kurva, ty na mě pořád drkáš, jo. To neplatí, on to byl. Jednou Na zdraví. to tak přivazíme, jako. Nevíš, se oni budou za hodinu a půl prostě za hodinu pupe. Minus, to tam ještě dřív možná. Já jsem minusu pořád. Taňo, teďka na tak. Jakožto rozhodčí. Myslím, že se jim daří. Udělá to. Už máme sobě Udělej si čárečku. Kolik mám času na to si naplnit dýmku? Vole minutu. Tohle je 31. Dobře, nekor. Až bude stej, tak mi zavolejte, jo? A vůbec máme, Máma, já to dokázal. Je to tam. To nebude tak, Máma, já to dal, ty vole. Máma, já to dal. Je to docela těžký, ty vole. To je dobrý. Ale dobrý, tak. Je to moc vody, je to moc tekutiny, ty vole. Pojďte se podívat na stejtáte. Už poletí ven, už poletí ven. Potím, než budete. Během bliků. 40. Ty jo, to krkám jak svině. Dělej to. Pojďte. To je 40. panák. 40. Já nechci. 40. Ty vole, vy máte blbý tady, ty vole. Tak chtěl jsem to zkusit, no. Se to nebyl dobrý nápad. Já vám to říkal, že to není dobrý nápad, ale... Já ne, ty vole, jo, klíde. Ale počkej, kolika my máme? 60. 60, kámo, brácho, my máme 60, to jsou úplně v pohodě. 60 kundo. Jsme v pohodě. Ale já myslím, že dobrý. Jsme v pohodě. Hodně jsme v pohodě. A teď se ta rokuška. Peňa. I pan Černý. Tohle to je 71. Ty to je 71. mami. Jinak já dobře, tak tento panák byl věnován. Já mám jen fotky, jo. Tento panák byl věnován rodičům. 71 kilů. Takhle pomluvil jsem se, protože jsem úplně jako nádrž. Nádrž, ale jak jako v pohodě, jedem dál. Jak nádrž, vole. Je tu dál. Nádrž to ne. Tady mám, ty vole, 5 piv a půl jsem vypil za hodinu a čtvrt. 81 panáků. Tady mám... To je lepší Češi, vole. Češi jsou nejlepší. Jdete hned? Je to stej panák, ještě máme 25 sekund. Přijde před limitem, ale. A to? Počkej. OK. Počkej, Martine. Bleky Ty zakončil. vole, zakončujem. Ty vole, nebyli mi na mobil. Je to stej panák za 100 minut. Jsme to! Kámo, dali jsme to! Yes! Kurva, jsou šťastný! Drž to. Pojď. Jo! 2-2! Kurva, jo!